Tohle není jen práce, tohle je odkaz. Za každou zdí, za každým detailem stojí ruce lidí, co to nevzdávají. J.J. Tille Design. Když dlažba sedne, každý detail září. Preciznost v rukách, zkušenost ve tváři. Každý řez má svoje místo. Každý spoj musí být čistý a jistý. Nejde jen o obklady a kámen, jde o pocit, když vstoupíš domů. Za každou prací zůstává jméno a respekt těch, co vidí tu hodnotu. A je vymalováno, barvy mění obyčejný prostor. Z prázdných stěn dělají nový domov. Každý taštěce má svůj příběh. Každá místnost dostane nový den. Když se řekne hotovo, není to jen slovo, je zatím čas po kus života. Proto patří respekt těm, co z obyčejného dělají něco víc. Nábytek Pazdera, dřevotvary, přesnost a cit. Místo, kde sny začnou žít. Nábytek není jen věc pokoje, je to místo, kde rodiny stojí. Nejde jen o obklady a kámen, jde o pocit, když vstoupíš domů. Za každou prací zůstává jméno a respekt těch, co vidí tu hodnotu. Respekt všem, co tvoří rukama, co nechají za sebou stopu. Nejde jen o práci, jde o srdce, co dávají do každého kroku. Každého kroku. Respekt všem, co tvoří rukama, co nechají za sebou stopu. Nejde jen o práci, jde o srdce, co dávají do každého kroku. Respekt všem, co tvoří rukama, co nechají za sebou stopu. Nejde jen o práci, jde o srdce, co dávají do každého kroku.